Čauky, čauky, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu se podíváme na to, co je nového u knihkupectví Luxor. Lépe řečeno, co bude vycházet v následujících 3 měsících do konce roku, ať máte tak nějak jako přehled toho, co byste si mohli přečíst, nebo možná spíše toho, co budu číst já, a pokud máte podobný vkus na knihy jako já, tak vás podle mě tohle video bude velmi zajímat a velmi bavit. Já stejně jako u těch předchozích videí, které znáte právě s tím, co je nového u, tak jsem vzala tady infolisty, které jsme dostali na blogerském Býchánku, kam jsem byla pozvaná, ještě jednou moc krát děkuji. A vybrala jsem z nich jenom ty knížky, které zaujaly mě. My jsme jich tam měli, těch infolistů, strašně moc. Já si neodhaduju říct kolik, ale hrozně moc. A já jsem z toho vybrala teda jenom těch pár v fouzovkách, i když i tak jich je tam hodně, které mě zaujaly. Povíme si o knížkách, ale i o dárcích, které jsem si přinesla z blogerského dýchánku domů. A myslím si, že to bude fajn strávený čas nad novinkami knižními a doufám, že si dnešní video teda užijete. Než se pustím do jednotlivých infolistů, tak my jsme dostali i ediční plány, lépe řečeno ediční plán nakladatelství Laser, a potom jsme dostali ještě katalog knižního klubu, kde právě se taky dozvíte o spoustě novinkách. V rámci blogerského dýchánku my si samozřejmě nepředstavujeme úplně všechny tituly, které budou vycházet, protože jich je nepřeberné množství, ale představujeme si takové ty bestsellery, na to, na co se čeká, tituly, které jsou v zahraničí třeba velmi dobře oceňované. Nicméně není tam všechno. Pojďme se na to mrknout. Já mám tady teda infolisty, ale ještě předtím bych chtěla moc krát poděkovat za dárky, které jsme dostali. Dostali jsme nový diář knižního klubu na příští rok. Já diáře téměř nepoužívám, já mám na to teď už teda mobil, ale dřív bullet journal, takže ten já asi nevyužiju. A stejně tak jsme dostali nový hrneček letošní. Nemůžeš si koupit štěstí, ale můžeš si koupit knihy, což je víceméně to stejné. Takže tenhle hrneček tady mám a já jsem se rozhodla, že si o něj uděláme soutěž v rámci tohohle videa a stejně tak i právě o ten diář. Mám tady k tomu ještě luxoří propisku, kterou vám k tomu moc ráda přihodím taky, protože propisek mám doma asi trilion. Takže od tyhle ty 3 věci si uděláme takovou menší soutěžičku. Budu ráda, když mi dolů napíšete cokoliv po tohle video, jakýkoliv komentář. Budu ho brát jako soutěžní a tak do týdne někoho z vás vyberu a pošlu mu právě tady tahle hrnek s ostatními věcmi. Takže já za něj moc krát děkuju, ale snažím se mít doma hrnečku co nejmíň. Aktuálně mám jenom jeden, takže a plus svůj plecháček. Takže děkuji, ale posílám dál. No a poslední, co jsme dostali v rámci teda dárečku, byla ještě poukázka do Luxoru, takže moc krát děkuju. Myslím si, že ta se nikdy nestratí a že ji určitě využiju. Tak ale teď už se pojďme podívat na ty infolisty a jak jsem říkala, že jsem jich vybrala jenom pár, tak pár je hodně. Takže i tak se hezky pohodlně usaďte, budu ráda, když si dáte něco dobrého k pití a budeme si tady chvilku povídat o nových knížkách. První, co jsme se dozvěděli, samozřejmě je taková už jako velmi známá novinka, a to je, že Neil Schusterman dorazí do Česka. Tada! Já se na ní extrémně těším, protože Smrtka je za mě jedna z nejlepších dystopií, která kdy byla napsaná a která se mi moc líbila, takže se moc těším na Humbugfest. Nicméně, pokud ale na Humbugfestu nebudete a nestihli jste třeba ulovit vstupenky, nebo právě vstupenky jako z VIP, abyste se mohli s Neilem potkat a nechat si podepsat knížku, tak důležitá informace pro vás je to, že bude autogramiáda. Bude autogramiáda v Praze, v Luxoru, v knihkupectví Luxor, v paláci na Václavském náměstí. S tím teda i souvisí novinka, která bude vycházet a stihne se to, než přijede Neil Schusterman, a to je knížka Kosení, což je doplňková kniha, která vyšla k sérii Smrtka, která vyšla tak nějak jako v rámci kolektivu autorů. Není tam jenom Neil Schusterman nebo Jared Schusterman, což je jeho syn, ale napsal to kolektiv autorů. A já jsem na to extrémně zvědavá, protože by to mělo tak nějak jako poodhalit taková ta bílá místa, která ve Smrtce zůstala. I když já mám pocit, že jich nebylo tolik. Nicméně tady tahle knížka bude uzavírat jednotlivé ty linky, které se tam rozehrály a které možná nestihly být uzavřeny v rámci posledního dílu, tedy v knize Zvon. Takže když tak na Kosení se můžete těšit, já se těším moc. A je to za mě rozhodně ta nejvíc očekávaná kniha letošního podzimu a obecně young adultovek, na kterou se těším. Jdeme dál, mám tady knížku, kterou už jsem četla a kterou vám můžu vřele doporučit. A jak už jsem říkala v ulovenu, tak budu ráda, když se na ní mrknete, tady někdy vám dám proklik. Tak je to pravděpodobně aspirant na jednu z nejlepších knížek letošního roku. A to je knížka Jsem ráda, že moje matka zemřela. Tahle kniha pravděpodobně bude vycházet v hardbacku, už by měla být venku každou chvíli. Já myslím, že až vyjde toto video, tak už je venku. Vřele vám ji doporučuji. Je to životopis americké herečky, která vlastně k tomu herectví přišla tak, že si skrze ní matka její plnila svůj sen. Je to drsný.
Ale je to podle mě strašně potřeba si o tom načíst, protože my vidíme jenom to pozlátko, že je někdo slavný, že má spoustu peněz, může si bydlet kde chce. To, čím si prošla hlavní hrdinka, nebo to, čím si prošla autorka téhle knížky, je něco, co by podle mě nikdo z nás nechtěl zažít, ať už by ta cena za to byla jakákoliv. Ať už byste měli nekonečně peněz a všichni by vás poznávali, chtěli se s váma fotit, pokud vám tohle dělá třeba dobře. Tak to byste nechtěli za cenu toho, co ona si musela prožívat ve svém dětství. Ta knížka je extrémně silná, dobře napsaná, myslím, že by se vám mohla líbit a vřele vám ji doporučuji. Další knihu, která bude vycházet, a já jsem úplně neplánovala se do ní pustit, nicméně pak Kája řekla jednu informaci, která mě přesvědčila, že chci. A je to knížka Zvedá se vítr od Kateřiny Surmanové. Od Kateřiny Surmanové my jsme už loni mohli číst Šepot z lesa. Moje mamka ho četla podle mě a líbilo se jí to. Já ještě ne. Nicméně Zvedá se vítr by měl být takový mysteriózní thrillero, hororo, cosi. A Kája to trošku přirovnala k Josefu Karikovi. A já Josefa Kariku naprosto zbožňuju. Takže jsem zvědavá i na Zvedá se vítr. Myslím si, že by to mohlo být dobrý. A mám jí tady, až se budu chtít bát na Halloween, tak si o ní napíšu. Další knihou, kterou tady máme, je knížka Vamps, čerstvá krev od Nicole Arendt. Tohle je kniha, kde máme upíry, máme tady takovou tu upíří smetánku, máme tady školu. Je to prostě taková ta středoškolská romance s nádechem nějaké Dark Academia jako žánru nebo subžánru a vypadá to dobře. Překládal to Radek, což mě překvapilo, pobavilo a jsem na to zvědavá. Nicméně má to 460 stránek a z toho důvodu si nejsem jistá, kdy se do ní pustím, protože já fakt nestíhám. A to teda, no, to byl přesně ten zoufalý smích, který jsem ze sebe chtěla vydat. A Alena Vamps, pokud vy třeba máte hrozně rádi Young Adultovky a právě tady tuhle tu středoškolskou fantazi, tak se na to když tak mrkněte. Další knihou, do které se ale stoprocentně pustím a píšu si o ní hned, jak si sednu k počítači a konečně docvakám ten e-mail s novinkami, o které bych poprosila, je knížka Belladonna. Nejenom, že ta kniha má naprosto krásnou ořízku, má, tak zároveň je to první díl nové série, takové jako hodně temné fantasy série, která vlastně pojednává o holce, která vidí duchy a musela se přestěhovat do domu svých nějakých jako daleko příbuzných a ona tam vidí ducha matky té rodiny, která tvrdí, že byla otrávená a hlavní hrdinka se pouští do vyšetřování té smrti a možná narazí na něco, na co by neměla. Na Belladonu jsem extrémně zvědavá. Káje se to líbilo a Káje už se málo která Young Adult Fantasy líbí, takže jo, do toho se pustím 100%. Tak knihou, do které jsem opět neplánovala se úplně pustit, ale pravděpodobně to zvážím, protože za A miluju Austrálii. Od té doby, co jsem tam byla, tak to má prostě místečko v mém srdíčku. A je to knížka Návrat domů. Tato kniha pojednává o nevyřešené vraždě. A naše hlavní hrdinka tady je novinářka, která jednoho dne se musí postarat o svou babičku a tím, že jako začne procházet ten dům, ve kterém ta babička žije, tak začne objevovat nějaké jako věci, artefakty, pozůstatky a zjistí, že ta nechvalně známá, proslulá nevyřešená vražda má něco společného s její rodinou. No a tím, že je novinářka, tak o tom začne tak trochu psát. Takže Návrat domů zaujala mě anotace, pravděpodobně se do té knížky pustím, ale kdy, to ještě nevím. Pak tady mám další knížku, kterou jsme dostali i jako reading copy. A Kája se dušovala, že je to lepší než Láska po španělsku. Vzhledem k tomu, že Láska po španělsku je za mě letošní nejlepší romantikou, kterou jsem četla, tak uvidíme. Uvidíme, ale přijímám výzvu a do tohohle se 100% pustím. I když je to teda trošku bychlička, která má necelých 500 stránek, tak ona i Láska po španělsku byla jako obsáhlá, ale jsem na to zvědavá. Ta knížka se mi líbí, i když vizuálně bych neřekla, že je to jako čistě romantika. Uvidíme, ale vypadá to dobře, těším se na to. A jsem zvědavá, jestli se mi tohle bude líbit. Tady jde vlastně o takovéto drama mezi dvojčaty, kdy jedno dvojče hodí svoji dceru na krk své sestře. A vlastně nikdo té sestře nevěří, že ona není ta první sestra. Teď jsem se v tom zamotala, ale prostě tak, budou tam dvojčata, budou tam nějaký kluci, teda lepší řečeno chlapy. Těším se, jsem zvědavá a co už nikdy nepřebolí. Bude jednou z knížek, do které se budu pouštět teď někdy v následujících dnech, takže pravděpodobně budete mít v rámci přečtena za září, stejně tak jako většinu těch knížek, o kterých tady dneska budu mluvit a budu tam mluvit i o matce. Jsem ráda, že moje matka zemřela, takže na to se můžete těšit v rámci přečtena za září. Knihu, kterou jsme dostali taky jako reading copy, je knížka Zlatá vařečka od Jessie Maxwell. Tady jsem si taky říkala, nevím, jestli to budu číst, já už teď musím to fakt hodně selektovat. Kdybyste viděli tu hromadu knížek, kterou tady mám, netuším, kdy to chci všechno přečíst.
Netuším. Nicméně, Zlatá vařečka by měla být detektivka ve stylu Agáty Christie a zároveň trošičku společná s takovým tím pořadem Peče celá země. Máme tady právě 6 soutěžících, kteří se rozhodnou utkat se v klání nejlepších pekařů. No a začíná tam docházet k takovým podezřelým věcem, jako na schvály a tak. No a potom tam dojde i k vraždě. Takže doufám, že v Peče celá země se tohle nikdy nestane. Nicméně na Zlatou vařečku uvidím. Věřím, že se k ní jako probojuju, ale asi to nebude hned. Oficiálně ta knížka bude vycházet na začátku října. Tak, teďka budeme pokračovat knihou, která je sci-fi. A já už jsem hrozně dlouho nečetla žádné sci-fi. A když tohle Kája trošičku přiblížila k Andymu Weirovi a jeho spasiteli, tak mě jako zaháčkovala. Takže ji tady mám. Napíšu si ji na svůj seznam. Je to kniha, která bude vycházet teda v říjnu a jmenuje se Den obratu. Je to o lodi, vlastně mezihvězdné, nevím, vesmírné lodi, mezihvězdná loď, nejsem se tím jistá, ale prostě vesmírná loď, která je na takovém jako obrovském tripu směrem od Země, ale dojde k dni obratu, kdy ona se otočí a bude se zase vracet zpátky na Zemi. No a hlavní hrdina, který tady je, tak jednoho dne tak jako kouká z okna a najednou hele za oknem v tom vesmíru plave ženská bez skafandru, směje se na něj a čuky. A on je jako, co to jako má být? No, takže začne samozřejmě zjišťovat, co to bylo za ženskou, jestli se mu to zdálo nebo ne, protože nikdo jiný ji neviděl. A já jsem na to zvědavá, protože já mám prostě sci-fi ráda jednou za čas. A pokud je v něm i špetka toho humoru, kterou tam Andy Weir třeba umí dát, tak jsou to prostě perfektní knížky. Takže na Den obratu se podívám. Další knihu, kterou tady mám jako reading copy, což je teda třetí reading copy, kterou jsem si přinesla z bulgarského dýchánku. Takže moje sbírka se rozšiřuje nevídaným tempem a nejsem si jistá, kam to budu dávat. Přemýšlela jsem nad tím, že až budu stavět barák, tak možná nemá smysl kupovat si cihly. Myslím si, že cihel mám doma dost. Takže, máme tady Mostní království, kniha první, Princezna Klamu. A takhle, já už to mám přečtený, protože jsem si říkala, to vypadá dobře, je to New Adult, fantasy, je to něco hodně podobného jako Armen Trautová. A já to můžu potvrdit. Hodně mi to připomínalo první díl prequelu k Skrve a Skrvá popela. Ta knížka se jmenovala Ve stínu popela a mě to připomínalo tuhle knížku jako extrémně moc i tím dějem, i těmi postavami, ale bavilo mě to extrémně moc. Má to docela dost stran, 400, ale budete to mít přečtené za chviličku, já to měla za jeden den, protože jsem nebyla schopná se od toho odtrhnout. Vždycky jsem někam jela, byla jsem ještě kapitolu, a pak jsem jela na divadlo a ofotila jsem si další 3 kapitoly, abych si to mohla číst v mobilu a nemusela sebou tu reading copy tahat a nezničila jsem si ji. Takže Mostní království doporučuji. Sice mě extrémně naštval konec, ale myslím si, že v dalším díle se to trošičku vyjasní, takže doufám, že nebudu naštvaná. Ale můžu vám to doporučit už teď, je to super. Oficiálně ta knížka bude vycházet v polovině října, 11. října teda, abyste se na ní mohli těšit. Další kniha, na kterou se dělá extrémně moc těším, je Atlasův paradox, což je druhý díl Atlasovy šestky. Taková Dark Academia série, kde jsme měli vyvolené, velmi chytré žáky, kteří se prostě snažili dostat do nějakého spolku a jeden z nich tam jako neměl být. A oni museli vymyslet, který z nich to je. Bylo to takový jako boží. Mě ta knížka fakt moc bavila. Zabývala se zajímavými tématy, šla hodně do hlubin fyziky a nějakých jako zákonů a takhle a přišlo mi to velmi zajímavé. No a z toho důvodu jsem zvědavá na Atlasův paradox, protože za A teda ten příběh byl super a za B ta obálka vypadá perfektně. Těším se moc. Tak v říjnu taky bude vycházet Storočí a to je kniha, na kterou se těším prostě úplně asi nejvíc. Jo, ještě Kosení, ale pak je Storočí, jo. Protože tady máme, že jednou za 100 let se musí utkat vládci, a teď myslím, že jich je 6? Jo, 6 říší. A jeden z nich musí zemřít, aby byla poru, jakoby, jak se to jmenuje? Zlomena. Zlomena kletba, která je uvržena na každé z těch 6 království. Pokud by oni ten rituál jakoby nedodrželi, tak by ta kletba stihla všechny a bylo by to prostě strašně blbý. No nicméně, vypadá to skvěle. Vypadá to skvěle. Kniha vyjde s Rudou Ořízkou, tady mám napsané. A v nakladatelství Joli už se připravuje pokračování, takže snad příští rok se dočkáme pokračování. Je tady i, že to je pro fanoušky Hunger Games a já neznám většího fanouška Hunger Games, než jsem já. Takže těším se na Storočí, vypadá to skvěle. Další kniha, kterou tady mám poznačenou, je knížka Útočiště od Karen Lynch, což je druhý díl knihy Nezdolná. Já tady Nezdolnou mám a v rámci září, doufám, se do ní ještě pustím. Možná si ji ale nechám. To je pravda.
Já bych si mohla nechat na říjen a přečíst si to společně s tím druhým dílem. Protože myslím, že se mi to bude líbit. Jsou z toho nadšení lidi, kteří čtou to stejné, co já, a líbí se jim to, takže si myslím, že tohle bude fajn. Je to taková ta temná fantasy série a já jsem na ní taky zvědavá. Takže to si asi nechám na říjen i s tou jedničkou a pak si to přečtu v kuse. Další knížky by pak měly vycházet z té série příští rok. Pak bude vycházet nová povídková sbírka u Joly. Bude se to jmenovat Za 5 minut zvoní. Já nevím, proč si vždycky vzpomenu na Komu zvoní hrana. A vzpomenu si na comeback, když tam byli v tom mekáči. No nic, takže bude vycházet Za 5 minut zvoní nová povídková sbírka. A tentokrát to bude ze školního prostředí a budou tam opět ta všechna známá jména, která máme rádi. Takže na tohle se moc těším. A já prostě tyhle povídkové sbírky mám hrozně ráda, takže teď asi tak. Tak, pak tady máme Největší záhady zločinu od Jaroslava Mareše. Já jsem na tyhle ty true crime knížky taková opatrná, protože už jsem jich přečetla dost a velmi málo z nich se mi líbilo. Nicméně tady se mi líbí, že se trošku jako pouštíme do takových těch proslulých nevyjasněných záhad a autor se pokusí je v té knížce vyřešit a odhalí možná informace, které ještě odhaleny nebyly. Takže mě to nalákalo a na Největší záhady zločinu se těším a pustím se do nich. Tak, pak tady máme knížku, která byla loni nominovaná v anketě Goodreads Choice Awards 2022. Teda. Je to knížka Pozoruhodně bystrá stvoření a je to knížka o chobotnici. Tady hlavní hrdinka pracuje v akváriu a seznámí se s chobotnicí. A ta chobotnice je velmi inteligentní a hlavní hrdinka si s ní začne tak jako povídat. Je možná dobrý tady říct, že ta chobotnice tady mluví, ale nemělo by to být úplně jako jenom fantazy. Protože je to knížka, která vás pohladí po duši, je krásná a já něco takového v tom listopadu a o Vánocích potřebuju, takže Pozoruhodně bystrá stvoření na mě určitě budou čekat a těším se na ně. Potom bude vycházet nová knížka od Ellie Hazelwood, knížka Hlava plná lásky. Já už jsem od autorky četla Hypotézu lásky, která vyšla letos na jaře a byla skvělá. Za mě jedna z top romantik letošního roku a na Hlavu plnou lásky se taky těším. Budeme tady mít postavy, které už se nám objevily právě v Hypotéze lásky a no. Vím, že Terka o té knižce říká, že je úplně skvělá, že už ji četla v angličtině, takže na tohle jsem moc zvědavá, těším se na to. Romantiky není nikdy dost. Tak a v listopadu bude taky vycházet poslední díl série Hra o dědictví. Bude se to jmenovat Poslední gambit a já jsem teda četla ty první dva díly a na tu trojku jsem extrémně zvědavá, protože mě to fakt bavilo. Tato série mě fakt bavila. Je to young adult, taková detektivko-thrillerovo... contemporary se špetkou romantiky a takovými těmi záhadami. Mně se to líbilo moc, těším se na třetí díl. Další knihu, kterou jsme dostali i jako reading copy, a je to poslední reading copy, kterou jsme dostali, je knížka Svatební historky Anip, jak jsem se nevdala, od Lucie Macháčkové. Lucie Macháčková je stand-up komička, jsem řekla. A já už tuto knížku mám taky přečtenou. My tím, že pořádáme svatby, tak já mám těch svatebních historek taky spoustu. Takže jsem byla zvědavá na to, jak to pojala Lucka a musím říct, že ač jako první polovina mě nějak jako nechytla a musela jsem asi tomu humoru trošku přičichnout, tak v té druhé půlce už jsem se fakt bavila a líbilo se mi to. Víc vám povím v recenzi v rámci přečtena za září. Takže mrkněte a svatební historky. Pokud se rádi smějete a líbily se vám historky z Tinderu, tak si myslím, že tady asi nešáhnete vedle. Tak a to by bylo z infolistů úplně všechno a z novinek. Já jsem ještě teda ale dostala tři další knížky. Dostali jsme Ztracené dívky z Willow Brooku, což by měla být detektivka, tuším, nebo thriller. Teď si nejsem teda úplně jistá, ale já to úplně nemám v plánu číst, takže... Uvidíme, jestli mě třeba něco přesvědčí. Většinou tak jako nemám v plánu to číst a pak to někde vidím na to nějakou recenzi a říkám si, no tak jo, tak já si to přečtu. Tak a pak tady mám detektivku ze série Millennium, Temnota, a já jsem nečetla ty předchozí díly, takže si nejsem jistá, kdy se do toho pustím, ale myslím si, že moje maminka je přečtené mám, tuším, nejsem s tím jistá, takže když tak tuto knížku podstoupím své mamince. Tak, a poslední knihu, kterou jsem dostala přímo od Káji, protože si na mě vzpomněla, protože jsem o téhle knížce básnila, že si ji chci přečíst, je knížka Dora Maar a Picasso, což je z nakladatelství Ikar a je to právě životopis Pabla Picassa a jeho, já se nebojím říct, múzy, takže tak.
Já jsem teďka četla Galu a Dalího a to se mi moc líbilo, takže jsem zvědavá právě i na Pablo Picassa, protože jeho život byl velmi, velmi turbulentní a zvláštní, a stejně jako jeho umění, a myslím si, že Dora Maar musela být úžasná žena, že s takovým mužem byla a byla s ním šťastná. Snad teda, to se dozvím všechno tady. Takže já ještě jednou moc krát děkuju Káji, že mi tuto knížku donesla a těším se na ní, pustím se do ní pravděpodobně asi ale až někdy v listopadu, protože jak říkám, nestíhám. Takže tak. Tak jo, to by bylo teda pro dnešní video úplně všechno. Já ještě jednou moc krát děkuju za pozvání na blogerský dýchánek, který byl opět super. Kája to má vždycky hezky připravený, takže děkuji. A budu se těšit na vaše komentáře. Ať už tam necháte jakýkoliv komentář, budete zařazeni do slosování o hrneček, diář a tušku. Takže nechte mi tam dole něco, budu za to moc ráda. A nechte mi třeba vzkaz, já nevím, na kterou knížku se těšíte, která vás zaujala, nebo naopak, do které se určitě jako pouštět nebudete. Tak jo, to bude teda v rámci videa úplně všechno. Pokud byste chtěli podpořit moji tvorbu, můžete přes Hero Hero, a nebo se můžete podívat na můj e-shop, kde dělám ručně vyráběné věci, ať už deníky nebo čelenky na podzim, a nebo odličovací tamponky, které můžete znovu používat a prát. Tak jo, to bude teda pro dnešní video úplně všechno. Mějte se krásně, uvidíme se příště. Čus, bambus a čauky pa!